Droždín. Klidná obec mezi Olomoucí a Svatým Kopečkem. Místo, kde příroda a moderní život jdou ruku v ruce. A právě tady máte jedinečnou příležitost vybudovat svůj nový domov. Stavební pozemek o velikosti 671 metrů čtverečních poskytuje dostatek prostoru pro rodinný dům i zahradu. Součástí pozemku je přímý vstup z klidné ulice a praktický parkovací záliv pro 2 osobní auta. Veškeré inženýrské sítě, tedy voda, elektřina, plyn i kanalizace, jsou k dispozici. Vše potřebné tady máte v dosahu. Droždín nabízí ideální kombinaci klidného života a snadné dostupnosti. Do centra Olomouce jede autobus 12 minut. Autem tam jste ještě rychleji. Olomouc nabízí vše, co moderní rodina potřebuje. Rodiče ocení širokou nabídku škol a univerzitní zázemí, které dává městu dynamiku. Olomouc a okolí je lokalitou, kde žijete naplno. Pozemek v Droždíně je příležitostí, která se neobjevuje každý den. Je to investice do budoucnosti, do pohody, do vašeho domova. Přijďte se podívat a přesvědčte se sami. Ozvěte se nám ještě dnes.